Ahoj, já jsem Sam a vycházím právě ze simulačního centra. A dneska bych vás rád provedl po třetí lékařské fakultě. Tato fakulta je určitě unikátní svojí komunitou, kde propojujeme studenty mezi různými obory a z různých kurikul anglického i českého. Jsme v tom prostě všichni spolu. Karlova univerzita je jedna z největších univerzit a nejprestižnějších ve střední Evropě. Určitě se s diplomem z Karlovky nikdy neztratíte. Tak, tady na fakultě rád strávím volný čas organizací různých studentských aktivit, kde s kamarády organizujeme akce pro zbytek studentů. A zároveň taky tady máme nádherně zařízenou kancelář studijních spolků společně tady s tímhle audiovizuálním studiem. Na něco dobrého můžete jít buďto na fakultě do školního bufetu, anebo před fakultou do kavárny Malý Eden, kde si můžete dát buďto pivko mezi zkouškou, anebo kafčo k učení. Přežitost. Vzdělání. Komunita. Tak jako tip na závěr vám určitě říkám, pojďte na přijímačky na nečisto organizované naším studentským spolkem Trimec společně s naší fakultou. Hodně vám to dá a zvýší vám to šance a naděje. Na Karlovku!